Asi jste to nečekali, ale opět budeme vrátit naši pevnost. On už je to trapný, tyjo, já vím, ale... Tyjo, to je hora. A já můžu dokonce tak daleko. Hustý. Tam by se kempilo. Teď vážně. Odkud může přijít ten frajer? Abych typoval nějak... No tak určitě zepředu. A mimochodem já si uvědomuji, já mám lučišníky, já to můžu zapálit, jej. No. Už tam bylo. Tak. Z druhé strany. Jeli dáme ještě sem. Dáme barikádu. Dáme barikádu sem. A dám barikádu sem. Doufám, že půjdou odsuď. By bylo skvělý. Víte co? No jistě, že jsem vybral ten špatný. Úplně mi to bylo jasný. Já to dám sem pro jistotu. On je přišel stejně tak blbej, že do toho jede tak jako tak, takže... No víte co, já to dám takhle, hele, já to dám takhle. Tak. No a teďka, velice nečekaně. Pikeman at your command! No, tady to bude trošku horší. 81, 52... 71, 70, no tak 75, no. Nejhorším to přehodím, hele. Tak, a ještě tam nejsou teda... vy jste samozřejmě... Jo, to hezky vyšlo. Tak, tady tíhle mercenaries budou... cíl pro nepřátelské lučišníky, nepřátelské slingry, nepřátelské střelce zkrátka. Dáme jim shield wall, aby nepadali když tak rychle. To je záloha. Ti to budou jistit z dálky. Kafka tak potom vyjede. Ono, opravdu můžeme se zapálit. Úžasné. Vlastně to je jejich největší nebezpečí jsou sloni, no to je. Který mají troj, jinak mají takový ty šmucky jejich slavný, což znamená to... To nejsou Levi Freeman, ale jmenuje se to dost podobně. Ah, PC nesklamal. Ví... Noble duty, pozor. Tohle generál. Tohle je vtipný docela, ale. Ano, prepare to die, my friends. Levi Spearman. Počkej, ale to nejsou veškerý sloni, no jasný. Počítači nacpí se do tohohle malinkatýho prostoru, prosím. Ale dobrý je, že sloni jdou vždycky od tam, kde mám ješky, takže... To bude celkem v pohodě. Očos. Doufám teda, že nepůjdou sem, to by bylo... A já si myslím, že počítač se stočí, klasicky. Teda doufám. Ale jo, je to počítač, tak. Zatím nestřílejte mimochodem. Mějte se jak prostě... počítač tak nějak... A oni jdou i sem. Prus. Tak jo, faja. Proboha kam... To myslíš, jo dobrý, naštěstí se stočili
Stůj. Ne, my poběžíme jako kreténi až to je. Tak nic, no. Pokus tam byl, no. Tak do slonu. No, my se začneme točit zase jako káča. Hele, slon. Sloník. A pozor, jsou African elephants. Než se zastavili. OK. Zlikvidujte ty slony, prosím. Dobrý, první slonící minus. Už je sloník minus, už je sloník minus. Zapálte to. Tady další mrtví sloníci. I když tady je pravda, že já budu muset... Tam je problémek trošku. Zapálíte to, nebo budete chodit jako retardí? Já myslím, že i ti pikemeni to dají, ty slony. Teda doufám. Proboha, kam jdete vít? Už sejmi toho slona. Už, děkujem. Tak a do nich. Já tomu nerozumím. Co ten počítač... Ty jednotky... To prostě, vole, neumí ty jednotky takhle jako naslepo... Ne, neumí, vole. Je to totiž banda kreténů. My se toho se nechají pozabíjet, to je fascinující totiž. Tak jo, vědem. Banda kreténů. Tak co, hoši, zapálíte to? Jo, mimochodem všimněte si, jo, mercenaries. Chudáci. Nechtěl bych. Už se budu točit, jak... Ne, počkej, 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 nej tam, nej tam, nej tam. Teď už můžeš. Tohle mi vůbec nevadí, že jo, mercenaries. For Egypt. Už to zapálili, mimochodem. Hele, už to zapálili, oni jsou geniální. Tady přesuneme další jednotku, ať počítač má do čeho střílet. Už. Měl jsi taky dočičnici. Vítězství, ne? No, tam si klidně utíkejte, jak chcete, hele, jako. Už má, oni se vrátí, to jsou stupída. Ale zkuste střílet do těch swordsmenů. Do generála. Jaký super, oni stojí v tom ohni a nic. Jakože jo, nás to nezajímá moc. Že jste je dali? Tě nechal proč ta kavalerie, protože to trvá tak dlouho. To je taky skvělá formace, mimochodem. Mercenary co? Jo, spearmeni nějací. Tak, hotovo. Do nich. Já, že mě to nepřekvapuje. Ready!
sestří je tam. Abych totiž zase nerad přišel o nějakou jednotku, aniž bych o ní přišel, že jo. Jo, oni jsou otřesení. Do nich. Hotovo, výborně. Jo, už to vyhořelo. Ne, nevyhořelo, ale vypadalo to. No jasně, to z dálky není vidět. Ale tohle se mi nechce nějak líbit. Běžte tam. For Egypt, přesně tak. Jo, we serve the mighty Pharaoh. Ty bychom měli rozstřílet, to je v pohodě. Ale tohle se mi nechce líbit. Pojďte sem radši. Jasně, ti zdrhají rychleji než kavalerie, aha. Ne. Jako chtěl bych vidět vojáky, kteří běží rychleji než kůň, tyhle. No ne, to je jenom lehká kavalerie, ale tak i tak umí dost. Je hotovo, vyřešeno, vole, já nevím, co tady řešíte furt. Tady taky stojí jako retardí. Všimni si, jak oni tady postoupili od těch mrtvol, jo, jako mimochodem. Když si řekli, jo, ty mrtvoly s náma nemají moc společného, tak... ti dostanou ševron za chvilku, ta kavalerie. Tak. Mimochodem střílí oni furt... jo, střílí už normální, dobrý. Přepl jsem to. Broken, tak je zlikvidujte. Pak vlítnete tady na tyhle šuly. The enemy general is dead. Už je tady vlastně jenom on. Jo, ti zdraví. Jo, děkuju. Ti jsou shaken, to asi nemá ani. A těch 11 to taky nemá asi cenu. Už se nám to prolamuje. Já myslím, že utíkáte, hoši, ale... tady ti si odpočinou. No, ti jsou docela dobře na tom. No a já bych nenapřišel o generála, takže s ním raději nebudu hýbat ani. Znám... své štěstí. Jo, o ty stejně přijde počítač. Že je to generálská jednotka. Jo, už. Už hold fire. Ale do nich klidně můžete ještě zastřílet chvilku. Zbývá jenom tihle kluci. Kucí. A to double, přesně tak. No, a teď nám to zbývá jenom rozstřílet. Vám už došla munice, škoda. Myslím si, že bych neměl přijít o žádnou jenom... no, možná tady o tyhle mercenaries přijdu, ale to mě asi tak netrápí. Hádejte proč. A tak. Jo, show them how the real men fight. Kempí v pevnosti a nespavují stupidí jednotky jako někdo. Je pravda, že tady ti to nemusí úplně dávat, ta moje pěchota, ale když už jsou takhle obklíčení, tak to asi daj. Aha, už je potom. Continue. Přeci jenom.
Jo, Proud Sons of Carthage, já vím. Úplně stejná hláška. Charge. Zlikvidujte jich co nejvíc, děkuji. Ale klidně do nich. Bych věděl s tím generálem, kdybych se nebal své smůly. Já nechápu, jak může být... Můžou být moji lučišníci pod palbou, to jsem nepochopil teďka teda, ale... Jakože vážně. No a to by mohlo být. Skoro 400 kg to jde. No a ti už utečou. Quit battle. Close week. No já si myslím, že to bylo close, no. Pak je pravda, jejich sloní měli 12 kg. A tady lučišníci 114, 171. Pak je pravda, že to bylo způsobený hlavně tím, že jo. Na těch mercenaries, což mě vůbec, ale vůbec netrápí. Je by to vlastně úplně uprdele. Jakože na maximum. Na je to. No a je po nepřátelské armádě a já jsem přesně jak jsem čekal, přišel jenom o mercenaries. Což mě netrápí. Protože to je účel jednotky. Nechat se rozstřílet. Lol, no. Ježíš, Varan fakt na mě zautočil. A má jenom jedny skirmishery. Protože Desert X-Men, a ještě má tady ty charioty, no. Dlouho jsme to tu neměli, tenhle ty bitvy. Ale jako popravdě řečeno, ti sekerníci, to musí být nějaká vytvořená jednotka. Tím modem, protože mají ikonku úplně stejnou jako oštěpaři. Akorát vypadají trošku jinak, že održí ty sekery. Já myslím, že počítač půjde odsud, hlavně. Tak tady to nemám čím zapálit, že? Nemám. Tramdan. A mají oni slony, sakra? Já myslím, že nemají, že? Je to vůbec možný. Počítač a nemít slony? What the fuck? Ale mají hodně kavalerie. Jen co je pravda. Tak a teď se dívejte, jak půjde odsud. Hele, mě by to ani nepřekvapilo. Proto sem dám... ...ty kvalitnější jednotky. Jo, a Numidian Spearmen jsou obětní beránci. Čtverec asi není proti. Form kare, jo. Tribunos, jsi si jistý? Javelin men! We understand. To jsem rád, že tomu rozumíte. To jsem opravdu skutečně upřímně rád. A ještě se teď se budu chtít přesvědčit, jestli teda fakt nemají slony. Ale myslím, že nemají. Swords. Swords půjdou sem. Tak dívejte se, jak počítač jde odsud. To říkal, ale. Tohle jsem tady postavil úplně zbytečně. No tohle ne. A fakt nemá slony. Pamatuju si to dobře, jo. Přejeď prosím tě s těma chariotama přes to. Já tě snažně prosím. Tady pět opozdílců. Šest.
Hele, ale fakt přijeď tím, prosím tě, jo? Jděte se, on jde na to. Ešul jde na to. Tribesman of the Oasis of Augila. Úžasný. Duchem, počkej, až přes to fakt přijel. LOL. Oh shit. To jsem se ani nevšiml. A to jsem, člověče, tak nějak si říkal, jestli bych náhodou nepřijel, že si bych náhodou tyhle jednotky nestáhl, no, tak vidím, že jsem udělal dobře, že jsem nestáhl. Aby střílí do té kavalerie, to jsem rád. Ale ty čerioty bych rád zastavil. Jakože bez srandy. Kdyby mi tím projeli, tak mám trošku problém. Ale zabít si generála, to už je jak já, tyjo. Počítači seš jak já, gratuluju. Jo, střílí do nich. Tak to bych zrovna nechtěl. Hoši. Říkám ustoupit. Tady můžeš. To všichni zase, jak je tady díra už. Už je to, jo, už, bravo, Ray, už je to dobrý. Tady by to neměli projet, ani kdyby chtěli. Ale už se vrací. Jakmile to, tak to projedu a zlikviduju tady tu skirmish cavalry. Jsem projel tady. Aha, tady má nic neprojel, to škoda. Můžu zrychlit konec konců. Tady to fakt není moc o skillu. Vozy jsou zde. Jo, to je ale generálská jednotka, já hledám vůz. A, poslední vůz. Co, těch je už jenom 50. Se nedá nic dělat do šidu. Dobře, jak se zapojte, vole. To projeďte. Sakra, on vystačil tu kavalerii. Říkám, abys projel. Ne, abys tam stál jako šuli. Halo. Děkuji, už. Jo, ti zdrhají, výborně. Tak pojďte sem. Tohle je taky zajímavá formace. Ale to jsem si rozřízl sám. Zkusme do toho bouchnout, co se stane. Budeme to rychlejc. Moc ne, čověče. Ale tak je zajímavý, že počítač z nějakého důvodu jim dal vyšší rychlost. Tomu moc nerozumím. Ale jako myslím si, že když jsou v obklíčení, tak nemají šanci. To vypadá tady. Střílejte do nich. Jo, těm došla munice už. OK. Hlavně, aby ho nenapadlo mi střílet do generála, to bylo trošku blbý. Dobrý, tady je to vyřešený už. Ne, počkej, tady jsou ty kůly. Teda ješkci, chci říct. Počkat, cože, jak jsem mohl ztrácet věžku? Jsi nějaká random jednotka zas? Tak, bacha na vlastní ješky. Do nich. Na tu numidijskou kavalerii totiž si myslím nedám. A, zase pánové jdou jako kreténi. To posílíme.
počkat, ale hoši, vy se stáhněte. Vy jste utrpěli docela závažné ztráty, jak se teď dívám. Vy jste utrpěli hodně závažné ztráty. Jo, tady těch mi to ani nevadí. Hele, hele, počítač, počítač! Jo, pohoda, zahnal jsem ho, to je dobře. Lol. Jakože ale fakt lol prostě. Aha. Jo, tu hoši vy klidně můžete. Teď se ale dívejte, jak přesto přejedu já. Numidian Spearman. Můžete utíkat, hele, jako. Vy taky, mimochodem. A pozor, kavalerie. Jo, pojedeme tudy, to je chytrý. Bum. Ještě se počítač otočil tak chytře, abych mu dal útok dozad, to je jaký dobrý. Duši, co to je? Toto ty vole, to normálně projdu, ne? Mercenary Egyptian Infantry, no vidíte? Do nich. A do nich. No, jsou unavení. No, generál je moc daleko, abych... Vlastně mám tu schopnost? Jo, mám. No a je to. Jo, Viktoria, já vím. Myslíte si, že to stihnu? Jeď! Bylo to? Je tady někde random ježci, ne? Schovaní, to by bylo docela blbý. Na díle to dostali dost, no. To se omlouvám, pánové. Bylo dobrý, Rko, hlavně když neumřem. Další tahu. No ne, neboj, to asi jo. No, to bychom měli. Tady to nemá cenu pronásledovat. Dokonce i generál si nahnal nějaký killy. Dobrý. Je, heroic victory, no. Mě by fakt zajímalo, podle čeho to oni, podle čeho, a možná podle ztrát. Sice jenom mu toho moc nezbylo. Je pravda ale, že tady ta střelecká kavalerie je 119 kg. Na druhou stranu, to bylo na tom, na čem jsem chtěl, takže. Ale stejně nemůžu z toho, že počítač přijel svým vlastním generálem přes ježky naprosto vědomě. To je smutný docela dost. No, přišel jsem o to, co jsem přijít, tak nějak jako čekal. Takže... I will speak the hardest word for a warrior. Peace. It is an honorable offer. Made to an honorable foe.
Tak hold ne, no. Výborně. Samozřejmě melee units. Generál. A strateg. Protože oni se tady doplnili v pohodičce. Tak, co je potřeba řešit? No tak určitě budu investovat do toho. Samozřejmě. Oženíme tě, kámo. Abys byl náš. Mám liter, jo. Je problém. Mischief and mayhem. Yes. Jo, skvělý. A já se prostě bojím tady těch věcí, tyjo, to je hrozný. A jako risknul bych, zkusil bych to mohl, no. Tak jakože prostě jako, já je aspoň oblehnu. No prostě ta garrison 2600 mužů, tyjo. Co to je? Jako, a ještě většina je Large Shield Warriors, tyjo. Tak, já vás oblehnu. Ti jsou v pohodě tady. No, ježišmarja, další obří armáda. Hele, Meroe, nechcete se na to vyser, prdno. Jo, oni mi to jsou na ti, co mi nabízeli mír, že? Výborně. My lord will not rest easy. No, oni jsou dost vymlácení teda, ale. How can I assist Pharaoh? To spíš, hele. Advance, ready for orders. Soldier a strateg. Vy se stáhněte a doplňte se. Hele, další full stack armáda. Už na ně vlítnu příští kolo. Jestli se nestane něco neočekávaného. Jakože třeba by mi zase vyhlásili válku nebo tak. Ale pochybuju. Víte co, já chci konečně zlikvidovat aspoň jednu tu frakci, aspoň jednu. Co tam dělá Marcus Antonius tak dlouho? Pokud se mi to povede, tak je to dobrý. Budu mít konečně blíž k těm ostatním a budu si moct doplňovat jednotky, nebo jako doplňovat stavy jednotek už tam a bude to veselější. Takže takhle furt pobíhat zleva doprava, no ta ze severu na jich jako šuli. Mě to fakt už jako moc netankuje. Já, full stack armáda. Úžasný. No nic no, tak to jsme tu dlouho neměli. No ještě provedli tam sabotáž, já jsem to viděl no. Výborně, prosperita, to jsem rád. No dobře mi to vymlátilo, tyjo. Ten do mě taky půjde, si myslím. Tak, to budou obětní beránci. Je mi jasný, co bude následovat totiž. A rovnou se pevníme. Jo, 75 mužů, to je v pohodě, tyjo. Jenom mě teda štve, že je to jeden slon. Ale. No počkej, chlapče. Jako to teda ne, jako zase. To jako počkej.
jako chápu, že to je jeho, tak chce dobít i tohle, ale počkej, jako to zasne. A druhý jsem, pokud by mi pomohl, tak mi to vadit nebude. Ale chci to dobít sám sobě, že jo. Pompeo hřivně má rád, co obchod. A join war against... O, to jsou tady... Jo, oni už s nima válčí dokonce. Aha. OK, sorry bro. Ale Pido Hřím už se uklidnil trošku, to jsem rád. Co Marcus Antonius? No válčí z docela dosti státy, ale mám pocit, že spousta z nich je díky, je kvůli mě. Partie... Chares, Charasene, Galicia. Oho. Ale zatím ještě, samozřejmě z Perzí, ale ještě není nic. Tak jakože... Oh, for Egypt, jasně. A tu armádu bych mohl přesunout na jich už. To už tady už nebude potřeba. Teda na východě. Ne, to fakt cvičit nebudu. Rekrutovat. Ti se tady v klidu doplňují. Ti na mě co nevidě zautočí. Autorita. Ne. Plus 9% tax rate, to je super, komu? Jo, zrovna tady tenhle. Ale tady tomuhle bych mohl dát nějakou schopnost. Tu autoritu mu dám zrovna. Tak jo, se dívejte, jak zautočí na moje město. Teda na moji pevnost zase. A úplně super by bylo, kdyby v Pompejův... No a když zautočí Pompejův Řím. Proti Gelejší. Já ani nevím, kde to je, tak klidně. Já ani nevím, kde to je, tak jo, pohoda, proč ne? You have chosen wisely. And your people will bla bla bla. Já zkusím, jestli náhodou. Teda až potom, co mi zautočí na moji... No jistě, už jedou, hele. Oh! African War Elephants! A spousta slingerů, ty vole. No dobře, no. Tak... Jako, než bych měl na výběr úplně. Ne, tak blbej počítat, že nepůjde tudy. Jo, koule dáme sem. Tak, ještě jedny bychom mohli dát sem. Počkejte, ale trošku víc dopředu, takhle. A ještě jedna barikáda, uf, já vím. Třeba takhle. Takhle. No a co se týká, tak vy jste jasní. Vy jste cíl. Jejich střelců. Se scho- no, dejme tomu, že se schováš. Egyptian infantry! Já mám pocit taky cíl. Tak.
Tady půjdou tito pikemeni, protože mají nejvíc mužů. Sem půjdou tito pikemeni. No a tohle je trošku blbý, ale když tak to přehodím. A ještě toto. Zase budou se řešit slony. Ach, jo. Tak dějte se, jak počítá, až půjde zleva, hele. Ale myslím si, že ne. Protože to je to, no jasný. Oh shit. Protože to je tak silná pozice, že to by byl hloupý. Při rozestavování jsou to silná pozice. Kdyby ji nevyužil. Je, hele, kavalerie. Na co přesně jedeš? Chceš zautočit tady ma? Přes ty ješky, ho? Počítači, já tě varuju. Ty to neuděláš, ty na to nemáš počítač. Fakt nemáš. Ale tohle je docela odvážný manévr, zrovna generálská jednotka. Já vlastně ho nerozumím... tomu, co počítač právě teď dělá, jako. Já tomu vlastně vůbec nerozumím. Jestli jako to měl být zastrašení, jako že se leknu, nebo? Ale jako na druhou stranu je chytré, že nejlep přes ty ješky, no. To možná přijde teprve, hele. Ale fakt počítači, co děláš? Má to nějaký jako hlubší smysl, nebo prostě jenom se chci zbavit generála? Asi se chce zbavit generála. Kaž váleční slony. Vypadají úplně skoro hodně podobně jako ti normální. Už tam dostřelíte? Hele, hele. Duňk. Bum. Ale to moc neubírá, no. A už počítač se utočil svým generálem. Kde jsou ti další sloní? Tady. Tak vykryjte hlavně slony. No a pokud sloni půjdou tady přes ty ješky, tak jsem rád. Dívám, že tady není nejrozumnější mi ty. Holy cow. Zastavte ty slony. Mám problém možná. Jasně jako možná tady. Dobrý, první sloní minus. Měle porazím slony, jak je to dobrý. Ne, do slonu. Duchem, co dělá tady boh. Sloní minus. A už jedni šílí. Kdyby ti sloni mohli, ale... Dívejte se na to. On má všechno za to, tak já tam pošlu kavku. Už? Hele, už. Brislani byl minus za chvilku. Ale tohle je docela děsivý.
Tady sloní, tak tady ještě ne, ale to by mohlo být vyřešeno brzo. Jo, to je ten jeho generál slavný. Bych mohl poslat... A prosím tě, vyjeď jako člověk. Ne jako hňup. Sloni minus. Ne, nejsou ještě minus. Jo, to šílí někdo jiný. A nebo bug. Taky možnost. Tady už je to dobrý. No a zapojte se do akce. Já vám přijel přesně na konec. LOL. Generále, proč nevyjíždíš? Vem si, jak on vůbec neřeší tady toto. Se mi taky líbí. Generále, a věď prostě jako člověk. Opovažte se přejet přes ty. Normálně já vás varuju. Dobrý. Boši, ale co tam děláte s nima tak dlouho? Že on se jenom přemístí, ale pokračuje dál v klidu. A nějak to neřeší. Ho? Jo, to nezájem. Do nich. To se nikdo nestřílí do mě, jo. Všimněte si, do té mé kavalerie nikdo nestřílí. Počítač, do not give a shit. Absolutně ne. A zkuste si stopnout semka. Tu mám generál. Nebojte se, už ta chůbre pryč. Ale mohl bys být rychlejší trošku. Ale tohle mě dostalo. Ale furt to bylo lepší tohle, i když jsem nepochopil, proč jsem tam stoupil na začátku, ale furt to bylo lepší, když počítač úplně vědomě přijel těma čiriotama přes to. To bylo vtipný docela. Co s nima tam dlouho tak děláte, tyjo? No, shaken, to je hezký, ale... Že se jim jete, ne? Jo no. Úplně vím, jak bych zdrhal takhle před vozem. Třeba o jednotku, vojenný mercenaries. Oh no. Oh no. Oh no. Já už myslím... Proč stojíš? Proč? Má nějedu, ne? Mg. Úplně vidím. Our general has fallen. Oni jsou taky také divné formaci, že? Táhnou se ale jak šnek. Protože z nějakého důvodu opět neběží. Chci říct, nejedou. Camels,
Firmen! To byla velice záživná pasáž. Kdy mimochodem z nějakého důvodu se mi to kouzlo nepoužilo. No ta schopnost. Ale tohle bych fakt chtěl vidět, jak oni jsou rychlejší, ty vole. Tak už, už. Ha? What the fuck? General. Rebel glory. To se ta jednotka nedá už, ale hm. No nevadí. No, můj Camel Spearman. No. A já jsme zlikvidovali ty slingery. Ale jako, neříkejte mi, že jsem nebyl dostatečně blízko na ten Second Wind. Si mě nevšímaj, že? Až teď si mě všimli. Dodi. No dobrý, oni se prohlomili sami už. Do nich. Mercenary Leopard Warriors. No, no, padnou stejně jako všichni ostatní. Tohle bych chtěl vidět mimochodem, fakt bych tohle chtěl vidět. Ale já už se k ním přiblížuju, naštěstí. Škoda, že z toho vozu třeba neseskočí. A že by prostě do nich šli normálně natvrdo. Lol. To musíme mít. So fresh, dozvím se to. Dozvím se to, fresh. Jsou postřel, nějakým důvodu útokem. OK. Právě jsem vyjel do země. Taky dobrý. To je hezký toto teda, no. Už utekli. No dobře. Close victory, no a jak přišel jsem o tu kavalerii, no. Ale třeba tady moje píky 121 kg, 231 kg, 264 kg, tam jenom 4. A dokonce i ti Numidian Spearman 74, 24, 38, to není jak tak špatný. Samozřejmě nejvíc zase Slingers, že? Tak se pomaličku zvední. Jej, a něco zbylo, no. Journey completed.